Zdraví vás, Mádr, u dalšího pokračování Let's Play ze hry Lumber Tycoon 2 z Robloxu. V předešlém díle jsme si konečně koupili naši vlastní pilu a já už jsem konečně zjistil, k čemu jsou vlastně tyhle XY. Vy v podstatě, když sem dáte nějakou kládu, tak ono vám to podle toho vyjede opracované prkno v tom daném rozměru, v kterém si tam samozřejmě navolíte. Nicméně nevím, jestli to má třeba vliv na cenu, pokud uděláte určitý tvar. Každopádně jsem jen tak malilinko farmil, protože jsem vlastně zkoušel, co to dělá, nedělá. A máme nějaké 4000, to znamená, že bychom si mohli koupit nejlepší sekeru, která je v tomto obchodě, podotýkám. Někdo v komentářích psal, že by tady měla být ještě nějaká možná lepší sekera, ale já absolutně netuším kde. Takže tuhle tu za 2000 koupíme, protože jako tady fakt asi nějaká lepší nebude. 190 za 5 kg to jsme měli teďka. A já si myslím, že ta 2000 by mohla být úplně luxusní. Tak Tome, pojď. Prodej nám to. Výborně. Tak, flákne mi sem. No, otázka, která to je, že jo? Asi ta leta jednička. Pravděpodobně. Jo, Silver X, Hardened X. Já se ještě jednou podívám pro jistotu, jak se nazývá tahleta. Jo, je to ta Silver. No a teď by mě celkem zajímalo, co se dá dělat s těma sekrama, jestli to jde třeba nějak jako odhodit, dát to. Nevím. Hardened, takže Hardened si dáme sem a Silver si necháme. A teď jsem celkem zvědavej, jak to budeme drtit. Každopádně v dnešním díle budeme převážně farmit, jo, takže nějaká mlha. No to se mi jen zdá. No každopádně někdo tady vytěžil úplně všechny stromy, co tady byly. Takže my pojedeme nahoru na ty břízy. Pač to mě láká úplně ze všeho nejvíc teda teďka. Co jsem teda zkoušel, tak to březové dřevo opravdu není špatné, ale já si myslím, že dobré a i tamto dubové, sice je hodně silné, někdo říkal, že je to ještě jakoby bugle, když to nacpete do té sawmill, tak že to tam sice vjede, ale musí to teda do té nejlepší sawmill, ale neopracuje se to, nebo něco na ten způsob, nevím, uvidíme, vyzkoušíme to každopádně, teďka uvidíme Silver Sekeru v praxi. No, není to žádná hitparáda, čekal jsem to lepší, ale tak jako OK. Teď si říkám, jestli vůbec máme tu silver. Jestli jsem si ji nedal do báglu. Basic, Hardened a Silver. Tak člověk by řekl, že ta Silver asi bude lepší. Já zkusím tu Hardened. 5, 6, 7. A tohle by mělo být úplně stejný, tak na tu vemu tu druhou. 3, 4, 5, 6. No tak dejme tomu, že je o nějaký ten 1-2 seky lepší. Tak fajn teda. Budeme tomu věřit. Dobrá. No a teďka samozřejmě ta těžší část, že jo. Ano, přesně tak, dámy a pánové. Naskládat to do toho auta. To je vždycky to největší peklo. Jak už je to tam naskládaný, tak máme víceméně vyhráno. Tak, hop. Hop. A hop. No dobře, tohle bychom mohli malilinko posunout, jakoby tak, aby to, řekněme, zapadlo. Jo, to je přesně ono. A můžeme jít na nějaký další kousek. Koukám, že tady je jedna taková osamělá. A někdo ji načnul, ale nedodělal.
Tak, dobře, nám to tady spadlo takhle blbě, ale tak to přežijeme. Tak, rychle to opracujem. No, jde to s ní líp, podle mě. Je to takový určitě rychlejší. No, ale už bych to neměl, řekněme, přehánět s tím nakládáním, protože... Protože už se to tam vejde tak nějak všelijak a... Já bych to nerad trousil cestou. Tak, výborně. Myslím, že tuhle tam ještě dáme a pojedeme domů. Opracujeme to. Tak, výborně. No a myslím, že naše pila se těší na docela hojnou úrodu. No a já bych rád vybral třeba dva kousky. Už vím jaké. V podstatě ty, co jsem teďka házel naposledy do auta. Pokud mi nespadne, no, tak to je zrovna blbý, protože zrovna ho budu potřebovat. No tak, kam jedeš? To je blbý auto, fakt tohle. Já nechápu, proč tam nedají ruční brzdu. Ale OK. No, zkusím jet takhle, uvidíme. Jo, dobrý. Naštěstí to tam nějakým způsobem drží. No, už nám vysvítává slunko. Wow, cože ono to dají takhle rozšířovat, jo. Tak to je dobrý masakr, dámy a pánové. Hezky. Dobře, jako týpek. No, takže... My teda přijedeme semka k naší pile. No a teď to potřebujeme samozřejmě všecko vyházet ven, že jo. Takže si to tak nějak připravíme. Tohle tam rovnou naládu a uvidíte, jak jsem to nastavil, jo. A nevyjede mi nějaká extra dlouhá opracovaná ta, ale... Jede prostě jen takováhle kostka, jo, protože mám ty rozměry tak nastavené. No, ale když vemu třeba tuhlenc a tuhlenc, no, to není moc stejně dlouhý ani tlustý, je to stejně, ano, tak. Nějak extrémně neporovnám, zdá se, ale tyhle ty dvě jsou si podobné. Takže tohle dám do kša. A tohle dám do kša. A celkem mě zajímá, když z týhletý malý udělám vyloženě takovouhle kostičku a teď třeba půjdu sem. Vidíte, a tady vlastně měníte ty prkínka, že jo? A z tohle uděláte uhu. No, tak teď jsem si to zase nějak bugnul. Dobrý. Už jsem se tam dostal. Když si řekněme tohleto teda snížíme na minimum. Tak by z toho měla vyjet docela dlouhá záležitost. Vidíte to? No a teďka, co je dražší, že jo? Tak jo, právě jsem to vystřelil někam do Aleluja. A zdá se, že už to asi nenajdu. Dobrá, zkusíme tam dát něco jinačího.
No, naštěstí, sakra. To je teda laťka. Wow. Tady vidíte aspoň ten rozdíl, jo? Otázka je, co je lepší, že jo? Dělat z toho nějaký kvádříky, anebo z toho dělat třeba vyloženě nějaký rozměrový laťky, jo? Na určitý metry. Těžko říct. Takže já vemu třeba tohle. No a jak naložím tohle, to je mi záhadou. Nicméně pokusím se nějakým způsobem. Nějakým takovým, že... A nebo, dámy a pánové. A nebo to chňapnu a pojede. No tak, pojď, ať něco stihnem. Ach jo, dámy a pánové, tohle je normální utrpení taky. Tak, dobrý, máme to na autě, super. A jedeme, rychle, než to spadne. No a teď mě to zajímá, kolik máme? 1979. No a teď to tam jenom nějak jako nasměrovat, že jo? Aby to tam... nějak jako fajně dropnulo. No. Obráceně. To je ono. Takže 2081. Takže to byla cca necelá stovečka. Ne, vlastně víc jak stovka. Tak 110 zhruba. A teďka? 100. Takže je to asi víceméně jedno. Tady jde asi čistě o to, abyste to opracovávali třeba zhruba na rozměry vaší korby. By se jako dalo říct, jo. To znamená, že já to vrátím asi na maximum. Dlouhá prkínka. A široká. Tak. A je tady, když vezmu kousíček a fláknu ho sem. Tak z toho budou vyjíždět takové krásné kostičky. Který si myslím, že jsou za prvý na přepravu úplně luxusní. A myslím, že se z toho i něco vyrejžuje. Tak jo, pojď. No, na přepravu jsou dobrý, ovšem pokud se to sem nějakým způsobem dobře poskládá, protože... jak vidíte, je to takový všelijaký. No, říkám si možná, že farmit budu za kamerou, abych si našetřil na ten nejlepší... na tu nejlepší soumilu, protože tohle bude jako trvat docela dlouho, jo, než bych takhle... No to ovládání, tohle je fakt jako ještě mizerný. To snaha se cení, ale no tak. Když vám to bude dělat takovýhle psí kusy s tím, tak je to docela špatný.
Tak, super, hop. Dva a půl. Boom, 2,8 a za tohle bude docela dost, bych řekl. No. Jde to, 3 kilča. No, to nevím, jak bych mu ji asi mohl dát, fešákovi. Já si myslím, že to snad ani nejde, ne? Mu nějak dát tu exu. Tak ho nejde vyhodit. Pokud ho tak nevím jak, no. Tak, jedeme na další. Jedeme na další, dámy a pánové. Naštěstí nějaké břízy tady zůstaly, protože zbytek je totálně vykácený. No tady jsou, ale to nevím, jak bych se tam dostával. Možná ze zhora se skočit a pak to nějak házet dolů. Těžko říct. Koukám, tady toho máme hromadu, takže tím lépe. Tak, zhodíme to a jdeme porcovat. Sekej, Arnolde, sekej. Musíš trénovat, bušit. No výborně, myslím, že to máme tak relativně. A ještě jsou tady ty menší, takže ty taky uděláme. A myslím, že tady ještě, jestli se nepletu. A tady. Super, tak jo, naložíme auto, a i když mám takový zvláštní pocit, že se tam všecko nevende. Celkem by se mi hodily ty vozíky. Ale popravdě absolutně nemám tušení, kde se prodávají. Možná to bude na tom druhém ostrově, kde... Wow, tady normálně padají stromy. Co to je za fail? Na tom druhém ostrově, kde jsem teda našel jenom, řekněme, tu prodejnu aut, ale byla zavřená. Takže víceméně nic moc jsem z toho nezískal. Ani jsem se tam nepodíval, já nevím, jestli to třeba otevřené v nějakou denní dobu. Těžko říct. Wow, sakryš. Co to je za bordel, tady to ještě nemáme. No. Tohle mě moc nejde. Tyhle nakládky, ale tak to se podá. No,
To by snad mohlo stačit, stejně mi to popadá asi. Jo. Přesně jak jsem si myslel. Nevadí, vrátíme se sem stejně pro ten zbytek. Akorát je to malinko dálka. Ještě by mě teda zajímalo, jak se dá rozšířit ta naše parcela. Jestli se to zase dělá tady u toho obchodníka s tou zemí. Nebo se jakoby dokupuje u nějakého šopera jakoby zem, půda, nebo jak to říct, jako parcela, jen se sem umístí tak, jak třeba umístujete cokoliv jinýho. Tak, na hulváta to tady naházíme. Šup ven, pojď. Jo, tady je to zablokovaný tímhle, dobře. Tak jo. Pojedeme si až sem, to by mělo být v pohodě. A je na čase nakládat. Wow, to je pořád nakláda. Stej možná něco bude. Ne možná, ale určitě. Wow, to je pořádné prkno. No, nemůžem tomu říkat ani prkno v podstatě, jo, protože to je kvádr jak bejk. No a ten zbytek sem nějak naházíme, to by mělo být celkem v cajku. No tak. A co ty tady se zasek? Šup. Chtělo by to ty rovný, tohle je špatný. To je blbý, že jsem se tam tenkrát uklik. Wow, na tyhle ty pařezy pozor, aby se nezasek. Tyjo, tady týpek má taky pořádnou zem, koukám. Super. No. Něco tady odkliknem a pokračujem. Super. No celkem mě zajímá, kolik vyrežijem za tam tu velkou. Tyvo, typek 116 tisíc. Wow. To je pěkný docela. Tak a za tohle dostaneme kolik? Máme 4400. Tak aspoň 3 kilečka, aby jsme měli 4,7. No. Více jak 3 kilečka to byly, což je docela pěkný. A myslím, že na tu nejlepší soumilu potřebujeme asi nějakých 15 500, nepletuli se. Ale kde to vzít, že jo? Tady je všecko totálně pokácený, ty typek tam měl strom jako krávu. Wow, jak to tam dostal. To mu tam doufám nevyrostlo. Jeď, autíčko moje, upaluj. Tak, super. Tady už je zase něco.
něco, co nějakým způsobem zčernalo a dostalo se pod zem. Mně neznámo proč. Já si říkám, jestli vůbec má cenu se s těma ale menšíma babrat. Jestli není lepší pokácet vyloženě v řízu a vzít si jen její kmen. Protože ten je nejdražší a největší, že jo. Tohle je takový, že musíte cestovat pro nějaký zbytky a to nevím teda jako no. Ale tak taky jsou to prachy, že jo, na jednu stranu. Tak a jedem. Tak. Sekáme dál. A možná si asi opravdu vemem ty největší, uvidíme. No, to je lepší, to je mnohem lepší. Tak a ještě zaběhnu k tomuhle druhýmu, já mám pocit, že ono to tady stejně zůstane do té doby, než se odpojíme. Tak, super. Teď to oddělím od toho zbytku. No, ale to už se mi tam asi nevejde, já mám pocit, že mě to pak spadne. Pač to už je jako docela... Tahle je tady docela šikmo. Tahle taky. A když to trošku poskládám líp. Tak by to mělo dopadnout, no, akorát tohle teda nevím. Tohle dopadne jedině tak, že to spadne. No, budeme to muset risknout. Ono se to nějak vyvrbí. No, tak tohle 100% spadne. No, když bychom ale jeli pomalinku. A nebo přes ty houpance. Ne-li nějak extrémně. Je celkem zajímavé, že když se to auto rozjíždí, tak se to jakoby prostě poposune. Ale jakmile už to jede na plný kůle, tak je to celkem v pohodě. A jenom tady na těch... Na těchhlech nerovnostech se to posouvá. No tady možná malinko uberem. No, za chvilku jsme tam. Za chvilku jsme tam, takže možná, i kdyby mě to tady někde spadlo, tak to zase tak nevadí, ale tak vracet se proto nechci zase, že jo. Super. Vyházíme ven. Na pomalinku to tam asi začneme sázet, akorát teda ještě pojedu sem konc. Sakra, co to udělalo? Když to mělo udělat pořádnej ten. Tak kdyby to vůbec neopracovalo. Tak zkusíme to znovu. A to mělo udělat kvádr, že jo? What the fuck? No nic, tak budu předpokládat. A ono je tady psaný, že maximální délka má být 10. Takže jestli třeba náhodou to nemám zkrátit. No tak to frkneme na půl.
a uvidíme teďka. Jo, takže problém byl v tom, úplně přesně, jak jsem si myslel. Musíme dodržovat délku. Uvidíme, jak to dopadne s tímhle kouskem. Ten je taky docela dlouhej. Jo. Moc, takže to dáme na půl. No možná ne na půl, jestli se nevyplatí třeba dělat trošku větší kousek. Protože za ty největší kusy jsou, myslím, největší odměny, že jo. Když to hodím přesně na půlku, tak se možná ochuzuju. Ale no tak. Hop. Tyjo, tady jsem vzal oba naraz. Wow. Tak to je hezký. No a přijde mi, že z té first person to jde mnohem, mnohem líp. Sice třeba... Ou, kde pak je? Jo, zase klase. Třeba pořádně nevidím na tu korbu, ale... No, možná je to tak lepší, heleme se. Naskočím nahoru a můžu si to tady pěkně porovnat, řekněme. No fakt jo, hele. Úplně luxus. Super. Tak to je bomba, dámy a pánové. Wow. Koukám, tady mě asi ustřel nějaký kousíček zase. Vydal se na vejlet. Ale já si všecko pozbírám a jedeme. Ty, co to tady má? Nějaký modrý stromy. What the fuck, kde to zebral? Zkusím mu je pirátit, co? Tak jo, pomalinku, polehonku. No, máme nějakých 5000, pohodička, klídeček. Na to, že jsme za dvojku ještě nakupovali sekeru, tak celkem slušný. Zase na tu vykládku je podle mě lepší tenhle pohled. Tak, mrknem k týpkovi. Wohohoho. Jak mě hned odebral. Neřád jeden. Stealth H has blacklisted you. You have been removed from his her property. Ty, jak mě můžeš štípnout moje auto? Co to je za kravinu? Že mi ten Xindl štípl auto. To jede s tím někam úplně. Škoda, že jsem to nestihl resetnout. To bych byl celkem rád. Ou, ale teď jsem se bugnul asi.
To asi nebylo moudrý. No tak, já chci ven. No, evidentně ta hra má docela dost bugů, dámy a pánové. Teď zkusíme loadnout náš. Náš save. Znovu. Jo, mi to tam někdo obsadil, to není možný. A nebo si to možná pamatuje mě, že jsem tam byl. Load success. No, nepřijde mě, že by to loadlo... Dobře, mám sice 6000, ale jako kde mám svý auto. Joha, ono mě to portlo jinam zase. Tyjo, ten má taky modrej, kde to berou? Si říkám, jestli nemá nějaký třeba semínka, který prostě... Já to teda loadnu ještě jednou. A čistě teoreticky bych se teď mohl dostat, ano, na to své původní místo. Tak jo, super. Tady je docela blbý, že nefunguje sprint, ten je tady opravdu jako... Ten je tady opravdu potřeba, dámy a pánové. Tak jo, jdeme pro další várku. No, nikde nic kloudného. A tady možná snad už konečně něco málo bude. Tasíme sekeru. Ovšem, aby to byla hlavně, jo, točka Basic Hardened Silver, takže tyhle nechci, tuhle chci. Tak, strom ať padne tímhle směrem. Super. No, že by byl nějaký rozdíl mezi sekerou za 590 a 2000, nevím, no. Přijde mi, že nějaký extrémní tam není. Tak. Tady to musíme rozdělit. Super.
No ještě mi chybí to lens. Akorát to musím hodit na zem. Pač to je nějaký všelijaký. Jo, tak asi musím stát víc ze strany, zdá se. A tohle je v celku furt. Tam je důležitý rozpojit ten, jakoby tam, kde, řekněme, se rozrůstají ty větve do dalších stran, že jo, protože když to neuděláte, tak to je celkem na prd. Takže zase first person. No to nevím právě, to se mi právě nezdá. Tak, trošku to spravíme, to je ončo. Jako popravdě řeknu vám, to nakládání je totální ptákovina, jako nechápu. Jak tohle má správně fungovat, ale je to hrozná debilita. To mě na tom strašně strašně ale jako vytáčí. Proč tady není nějaký, já nevím, automatický stakovač, jo, prostě plácnu, na auto se vejde 8 klád, tak bum, 8 klád, je jedno jak tlustejch, přišli byste, zmáčkli byste Ečko a ono by se to tam jakoby napevno připevnilo, jestli rozumíte, jo, a prostě odjížděli byste s 8 kládama. Takhle to tam sice rovnáte, ale to je utrpení normálně, jako nebaví mě to. Tohle mě na tom fakt jako nebaví. No hurá, a jedem dom. Jedeme dom. Ježišmarja, ono to spadne. To není možný, to není možný, fakt. Ach jo. Tak jo, jedeme. Doufám, že to bude bez kolizí. To je debil. No jo, kriplové existujou. Ještě ti schválně vběhne do trasy toho auta. A můžu rovnat znova. Kurva, toto, a to by se člověk mohl vysrat, fakt. Dámy a pánové, zdá se, že tohle bude asi poslední díl, který točím, protože ty vole, na tohle nemám nervásy. Jako, Tycoon je to zajímavý, ale prostě tohleto, to je totální, ale totální utrpení. Uvidíme, si tomu ještě dám šanci, těžko říct.
Protože jako šíleně, ale šíleně mě nebaví ta nakládka toho dřeva. To je... to je strašný. To z toho auta ani nejde pořádně vzít. Já nevím, jak to prostě zvednout. Není nějaký tlačítko na zvedání toho, nebo... aby to prostě šlo do vzduchu. Jo, ono se to tady buguje. Pochybuji, že se to má dělat takhle jako nějak kamerou. Protože to auto je vyšší než já, takže... o to hůř se to právě bere. Jako Retail Tycoon byl o dost zábavnější, to vám musím říct, protože tam jste vyloženě museli myslet trošku ekonomicky, hlídat si tam ty věci, být to, ale tohle je takový, já nevím. No. Každopádně nápad byl zajímavý, ale nevím, no. Tvůrce by mohl ještě trochu víc zamakat na... Tak jo, tohle prej nepůjde. Tvůrce by mohl víc zamakat na... tím pohybování s těmi objekty, protože... místama je to fakt o nerva a... Tak jo, hop. Tebe hodím sem. Tak, tebe posunu takhle. Tebe takhle. Jako ty hotový kvádříčky, ty jsou celkem v pohodě, řekněme. Ale tyhle ty stromky, to je... Dobře, zkrátíme to asi takový jeden kousek. Že se samozřejmě budeme snažit udělat co největší kládu. Já teda doufám, že tohle 10 metrů je. Jo, to splňuje tu podmínku, jo, dobrý. Tak, paráda. Dva kousky tu máme. A ještě nám poslední dva zbývají. Tak, dobrá, nějakým způsobem jsme to zvládli. Ani nevím jakým, teď by měl vypadnout prkínko jenom. Dobře, nasedneme do auta. A frčíme opatrně teda, protože... Tak, prodáme poslední zásilku. Ale no tak. Trošku oddálíme kameru. Bude možná lepší. Tak jo, máme nějakých 8000 cca.
No, 7890, navíc jsme se nezmohli. Bohužel, nedá se nic dělat. Každopádně pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Pokud se vám líbil, nezapomeňte dát palec nahoru. Vpravo dole budete mít odkaz nebo okno na odběr mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí. Vpravo nahoře playlist na tuto sérii, která pravděpodobně nevím, jestli ještě bude pokračovat. A vlevo nějaký dvě hry, které jsem dávno hrál, a dole v popisku pod videem odkaz na moji facebookovou stránku na stream. Tímto se s vámi loučím. No a uvidíme snad podle nálady u dalšího dílu Lambertikunu 2 z Robloxu se budu těšit. Čau.